Jednalo se o kauzu Panama Papers, jestli se nepletu. Masivní únik asi 11,5 milionů tisících firm. Nájemná vražda novináře Jána Kuciaka. Vyhlášení nepřehodného žurnalisty objednal podnikatel Marian Kočner. Jak bydlet doma je název bytových družstev, které v současnosti vlastní více než 100 rodinných domů a bytů po celé České republice. Často je družstva vykupují od lidí s finančními potížemi. V reklamním videu jim slibují pomoc a pak snadné řešení jejich tíživé situace. Proč se pak ale musí obyvatelé bytů narychlo vystěhovat? Co je s jejich domy teď? A dá se bránit exekucím a zároveň nepřijít o své bydlení? Mé jméno je Kamila a vy právě posloucháte 126. díl Odposlechu, podcastu Investigace.cz. V našem studiu vítám redaktorku Investigace.cz Barboru Šturmovou. Báro, ahoj. Ahoj. Družstev s názvem Jak bydlet doma je, jak už jsem říkala, v České republice 9. Liší se pouze římskou číslicí ve svém názvu. Proč nestačí jenom jedno? Na tuhle otázku jsem se snažila taky přijít, ale bohužel jsem nezjistila, proč jich mají tolik. Nicméně mezi těmi družstvy existují rozdíly. Bytové družstvo Jak bydlet doma bez římské číslice mají členský vklad 100 000, zatímco ty ostatní mají členský vklad ve výši 10 000. Když jsem si projížděla nějaké smlouvy, tak bytové družstvo číslo 2 kupovalo domy pod cenou, zatímco třeba bytové družstvo s číslicí 8 je kupovalo za běžnou tržní cenu. Tím se tedy dá říct, že družstvo Jak bydlet doma, ať už s jakoukoliv římskou číslicí, může mít i spokojené družstevníky, ale já jsem mluvila s těmi, kteří o svůj dům přišli. Ty sama v textu popisuješ situaci paní M, která svoji nemovitost družstvu prodala. Mohla by si přiblížit našim posluchačům její příběh a tím pádem i příběh spousty dalších družstevníků? Paní M přišlo oznámení, že má exekuci. Ta exekuce byla nízká, bylo to asi nějakých 36 000. Paní M mi říkala, že se exekuce bála jak čert kříže, byla docela dost zoufalá, měla strach, že jí vezmou dům a mezi tím jí stihlo oslovit družstvo Jak bydlet doma 2. S tím, že jí zaplatí ty exekuce. Takže ona si sjednala schůzku s realitním makléřem Petrem Englem, který pak za ní všechno v tom družstvu vyřizoval a podepsala jim nějaké smlouvy. Ona nevěděla, co podepisuje. To, že podepisuje kupní smlouvu, se dozvěděla až od své právničky, takže si celou dobu myslela, že ten dům je její. Nicméně podepsala smlouvu, že družstvu prodává dům za asi nějakých 950 000, což bylo tehdy hodně pod cenou. Já jsem se koukala do cenových map a rodinné domy v té lokalitě stály tehdy kolem 2 až 4 milionů. A ještě z té částky 950 000 paní M nezískala celou tu částku, protože musela zaplatit různé poplatky a třeba i poplatek za zprostředkování. Takže jim prodala dům s tím, že pak v tom domě může i s rodiči za nějaký nájem bydlet. Uplynul asi tak 1,5 roku a paní M se obrátila na družstvo, jestli by jí půjčilo nějaké peníze na rekonstrukci. Ten Petr Engel, který za to družstvo jednal s paní M, tak jí řekl, že zná člověka, který by jí peníze mohl půjčit. Tím člověkem byl Sven Subotič, od kterého si peníze půjčila, ale byl tam požadavek, aby vystoupila z družstva. Musela prostě vystoupit z družstva, aby si půjčila peníze od někoho jiného. Pak tedy platila nájem Svenu Subotičovi, ten nájem postupně zvyšoval, takže tam paní M nebyla spokojená a pan Engel, se kterým jednala za to družstvo, tak ona s ním byla celou dobu v kontaktu a on jí řekl, ať neplatí nájem tomu Subotičovi, že družstvo už se o všechno postará, že bude moct jít zpět, jenomže to byly plané sliby. Nakonec se stalo to, že Subotič ten dům prodal společnosti MyFair Consulting Central Europe a tato společnost paní M nechala vystěhovat. Teďka bydlí asi 200 metrů od svého původního domu, který se teďka prodává za skoro 5 milionů. Čí to byl požadavek, aby paní M vystoupila z družstva? Pana Subotiče? Sdělil to pan Engel a je s ním v kontaktu doposud. Co vlastně slibuje družstvo lidem ve svých reklamních materiálech? Družstvo slibuje, že od lidí odkoupí jejich nemovitost, kterou si pak můžou splácet zpátky, takže po nějaké době už může být ta nemovitost zase jejich. Jak je tedy možné, že lidé o tu nemovitost
vlastně přijdou, jako se to stalo paní M? Já si myslím, že to je v celém tom procesu. Už od koupě toho domu z té částky prostě musí poplatit různé poplatky a hlavně si taky z té částky zaplatí exekuci. Takže on z té částky, kterou získají z prodeje své nemovitosti, tak už jim asi moc nezbyde. Plus ještě předtím nemuseli platit ten nájem. Což si myslím, že pro člověka s finančními potížemi je docela velká rána, že najednou musí platit nějakých třeba i 10 000, což není asi vysoká částka za nájem. Takže pak nejsou schopni třeba ten nájem platit a družstvo je pak může vyhodit, což mají i ve stanovách. Kdo za družstvy Jak bydlet doma vlastně stojí? Předsedou všech družstev je 36letý podnikatel Michal Moučka, který má zároveň také firmy na poskytování úvěru. V družstvu také figurují Miroslav Gron a Vítězslav Moravec, kteří s Michalem Moučkou dlouhodobě spolupracují, mají spolu pár firem. Tohle není poprvé, co se specificky o pana Moučku zajímají média. V roce 2013 firma Creo Valore rozesílala lidem dopisy, ve kterých lživě tvrdila, že jejich dům je v exekuci nebo dokonce v dražbě. Pod těmito dopisy byl podepsán právě pan Moučka. Proč to dělal a jaké to pro něj mělo následky? Skrze dopisy Moučka oslovuje lidi stále. Říká to i v rozhovoru na YouTube, kde popisuje, že využívá služby firmy Adol Monitor, která nabízí podnikatelům různá data. Mezi jejich služby patří třeba informování o nových nemovitostech s exekucemi. To vysvětluje, jak se dostává k lidem, kteří mají finanční potíže. Jak pan Moučka reagoval na dotazy redakce? Pan Moučka velice ochotně reagoval na moje otázky. Já jsem se Michala Moučky ptala například na to, jak funguje ten zpětný odkup nemovitosti. Protože oni ve svých reklamních videích tvrdí, že si člověk může tu nemovitost splatit zpátky formou anuity. Ta funguje tak, že to družstvo si půjčí peníze od nějaké společnosti nebo od banky a za to koupí dům nebo nemovitost. A ten člověk, který v ní stále bydlí a platí nájem, tak si tím nájmem tu anuitu zase splácí. Ve svých reklamních videích tvrdí, že to funguje takhle. Jenomže v kupních smlouvách, které jsem viděla, nebo i v přihláškách o anuitě nebo o jakémkoliv splácení nemovitosti zpátky, není ani slovo. Není tam nic ani o tom úvěru, které si družstvo vzalo. To jsem se ptala pana Moučky a on mi řekl, že vlastně nic nebrání družstevníkovi tu anuitu splácet, že si to tam vlastně do té přihlášky může klidně napsat. Potíž je v tom, že když má někdo exekuce a někdo mu nabídne pomocnou ruku, tak prostě nedokáže kriticky zhodnotit tu smlouvu. On ví, že prodává tu nemovitost pod cenou, ale on důvěřuje těm lidem, kteří s ním jednají slušně a předstírají, že mu nabízejí pomoc. Takže myslím, že prostě ani nelze se nějak kriticky podívat s odstupem jenom na tu samotnou smlouvu a nehledět na to, co říká ten člověk v krásném obleku naproti, který se usmívá a říká, že to bude v pohodě. Tudíž podle pana Moučky fakt, že anuita není zmíněna v těch kupních smlouvách, tak ta zodpovědnost za to spadá na ty lidi, kteří jim prodávají tu nemovitost? Takhle jsem to z jeho odpovědi pochopila. Pan Moučka si samozřejmě snaží obhájit svůj biznis. Papírově je tam zřejmě všechno v pořádku, protože když jsem se ho ptala, za jakých podmínek odcházejí členové družstva, tak říkal, že jedna z variant je samozřejmě, když ten člověk chce odejít sám a druhá z variant je, když neplatí nájem. A je to samozřejmost? Jsou v Česku i další společnosti, které fungují stejně jako družstva Jak bydlet doma? Experti, se kterými jsem se bavila, říkali, že model bytových družstev se stává v současnosti docela populární. Zároveň takováto bytová družstva nejsou jediná, která skupují nemovitosti od lidí s finančními potížemi. Když jsem se bavila s dluhovou poradkyní Člověka v tísni, Vlastimilou Sachrovou-Feistingerovou, tak tam mi říkala, že neví o žádných společnostech, které by skupovaly nemovitosti od lidí s finančními potížemi a dělali by to morálně. Dá se určit, kdo na tom nějakým způsobem tedy vydělává? Za jakým účelem tohleto schéma existuje? Mně přišlo právě zajímavé, že se jedná právě o družstvo, že využívají toho statutu družstva, protože samotné družstvo vlastně nevydělává. Ale přesto na začátku, když člověk prodává svoji nemovitost, tak jsem popisovala u paní M, tak tam musela zaplatit různé poplatky.
A ty se skládaly z toho splacení dluhu a té exekuce, ale zároveň musela zaplatit asi nějakých 150 000 firmě, která patří Moučkovi. Sam Michal Moučka vydělá na tom začátku, kdy si jeho firma naúčtuje poměrně tučné provize. Vydělá taky advokát, pak ti lidé, kterým družstvo nemovitost prodá. Ještě na tom vydělávají ti, kteří si od družstva tu nemovitost koupí. To jsou různé firmy nebo i fyzické osoby. Jsou mezi nimi i firmy Michala Moučky nebo Vítězslava Moravce či Miroslava Grona, což, jak už jsme říkali, tak to jsou jeho společníci dlouhodobí. A těch nemovitostí bylo asi 10, které takto získaly jejich firmy. Zároveň se 10 z těch nemovitostí dostalo zpátky ke svému původnímu majiteli, ale to bylo skrze normální kupní cenu, takže byli chvíli v tom družstvu a ten svůj dům si vlastně museli koupit zase zpátky. Tudíž, kdyby tohle byl případ paní M, tak by prodala svůj byt družstvu za necelý 1 000 000 korun a zpátky by se ho koupila zhruba za těch 5 milionů? To nedokážu asi říct, jestli by to tak bylo nebo ne. Nicméně ty kupní smlouvy, které jsem viděla, tak družstvo koupilo ten dům za částku, kterou si už teď nepamatuju, ale ten člověk, který v něm bydlel, který ten dům vlastnil předtím, tak si ho odkoupil za částku, která byla o několik set tisíc vyšší. Ty už si to zmiňovala na začátku, ale já se stejně ještě jednou zeptám. Narazila si také na lidi, kteří byli se službami družstva spokojeni? Bohužel nenarazila. Zajímalo by mě samotnou, jak jsou na tom obyvatelé těch 71 nemovitostí. Kdyby nás poslouchal někdo, kdo se ocitl nebo by se mohl ocitnout ve stejné situaci jako paní M, jak jinak se může bránit exekucím, než tak, že svůj byt nebo dům prodá? Já bych doporučila zajít do nějaké dluhové poradny a když už člověk dělá takové rozhodnutí, že třeba prodává nemovitost nebo podepisuje smlouvu s nějakou nebankovní společností, ať už je to družstvo nebo nějaká společnost, tak je dobré se poradit třeba s nějakým právníkem, který si tu smlouvu může prostudovat a říct co a jak. Ale zároveň ti lidé prostě často nemají na právníka, nemůžou si ho dovolit, takže prostě se poradit s někým, kdo třeba ty potíže nemá, protože když někdo podepisuje takovou smlouvu, tak velkou roli prostě hrají emoce. Člověk se bojí, že o ten dům přijde. To se stalo mimochodem i panu V, který v textu taky vystupuje, který podepsal smlouvu s bytovým družstvem Jak bydlet doma, ale pak se šel poradit za nějakým svým kamarádem a ten kamarád mu řekl, že to je strašně nevýhodná smlouva a že jak něco takového mohl podepsat, takže pan V jako stihl od té smlouvy odstoupit, jenomže ty provize už musel zaplatit, bylo to nějakých 300 000, ale důležité je, že od té smlouvy vlastně stihl odstoupit. Tohle byla Bára z redakce Investigace.cz. Báro, děkuju, že jsi na mě našla čas. Taky děkuju. A to už je pro tenhle díl všechno. Všechny texty ze série Komu patří Česko si můžete přečíst na našem webu. Projekt Komu patří Česko vzniká za finanční podpory nadačního fondu nezávislé žurnalistiky, kterým tímto děkujeme. A mně už nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za pozornost a rozloučit se. Budu se těšit zase příště u dalšího dílu Odposlechu.